Čauko, zdravím přemotivovaně dneska, tak se koukneme na nový server ATT. Je to server, který už funguje 2 roky, ale funguje soukromně. A máme 1.8. Toto video vychází 1.8. a od 1.8.2025 se tento server spouští i veřejně, což je totální bomba. Já vám řeknu nějaký tady pravidla na začátek. Já jsem v kreativu, protože já jsem jeden ze 3 zakladatelů a já si samozřejmě budu přepínat do survivalu, ale až od toho 1.8. Je tu strašně moc věcí a začínáme tady. To je spawn, což máme tady. Takže začínáme pravidla. Všichni začínáme od nuly, nemáme v inventáři nic a je to survival. Vlastně tady, takhle tak hnedka tady, tak je 3. patro prodej nemovitosti a pozemků. 4. patro jen práce CZ. Tady tak jsou nějaký práce, které můžete splnit. Není to jako trvalá práce asi. Tady, aha, já jsem na prodej, počkejte, musím ještě vyjet o jedno. Tady není skoro nic, ale to je jedno. Tady tak jsou souřadnice, kde je to, což je, to je můj zrovna barák, zkrášlení okolí, 6 bloků, 20 dia. Máme tu i obchody s jídlem, no a prostě to je asi tak všechno, ale jsou pravidla, nemůžete si postavit dům, musíte si koupit pozemek. Některé už jsou v nabídce a kdybyste chtěli nějaký si vybrat, což jsou třeba tady ty označené kobercem, tak se musíte ozvat nám 3 adminům. No ale tak to je tak všechno, já vám tady ukážu teďka, zbytek se doptáte, já vám můžu ukázat vlastně, co tady je všechno. A samozřejmě, jak budete hrát, tak všechny informace najdete dole v popisku na Discordu. Normálně se stačí připojit na Discord a tam se normálně zeptat a my vám odepíšeme. Takže, tady je spawn, tady je strom, prostě když jsou Vánoce, tak se toto. No a tady je radnice, tady je prodej selektvary, aha, to jsem nechtěl, se omlouvám. Takže to je prodej selektvary, tady máme prodej nástrojů, jsou teda, je to dražší, ale není to potřeba, všichni jsme přátelství, nebojuje se tady. Toto je můj dům, co na to říct. Další věc, to ještě k tomu řeknu, to je tady, tak vlastně vede cesta na ubytovnu. Ubytovna stojí 1 diamant na týden, což je super cena, je to teda ultra malý, ale je to pro ty, kteří nemají barák a prostě je to docela zakázaný, jako tady být jako na ulici prostě a přespávat tady v noci, vzít někde postel a tak. Oni se tady prodávají, jo. 3 dia stojí strom. Můžete si ho pokácet a tak. Je to docela takový složitý, že? Vám přijde asi aj. Tady je normálně cesta k soudu. Co k tomu říct? Tady toto je nějaká zvonice. Já to natáčím 28. Takže dneska je pondělí a v pátek, což je vlastně u vás dnes, kdy to vydávám. Takže tady tak máme ten mrakodráp. Toto je nejvyšší, co je možný. Tam je to na build limitu. Tady je kasíno, tady je metro. Samozřejmě metro vede všude asi. Není jako tolik zastávek, vede sem. Nevím, prostě tady, toto je část Modřínov. Nevede teda tam, to jsou Sava pláže, tam je to takový odlehlý a to je 1000 bloků daleko. Tady je nedokončená zoo, ta ještě prostě furt není hotová a asi ani nebude. Je to prostě takový projekt na dlouhou trať. Tady tak je taky domeček na prodej, jo, to si všechno můžete koupit, jenom tím, že bude to vlastně pracovat. Je to vlastně jak takový ten vlastní život, můžete se rozhodnout pracovat pro sebe, ale prostě na začátek jiná asi možnost není, než pracovat pro ATT, abyste mohli vydělat nějaký ty peníze na koupy pozemku a abyste si mohli vydělat na koupi toho stavebního materiálu. Samozřejmě, když si koupíte pozemek, tak je tam i určeno vlastně výška, takže vy nemůžete, koupil jsem si pozemek, můžu to vyvrtat si díru až do konce. Bohužel ne, to byste si museli koupit. Samozřejmě další
podle toho velký. A samozřejmě si z toho můžete vytěžit všechno, co tam je. Třeba si koupíte strom, teda pozemek se stromem, tak ten si můžete vytěžit, že? Ale tak, to je zase další věc, kterou se dozvíte na Discordu. Můžu říct, že se fakt máte na co těšit. Já doufám, že přijdete. IP adresa bude všechno na Discordu, no nebude, ale musíte se zeptat. Jinak máme tu ještě teda Týdl, to je moje poslední věc, co vám ukážu. Ten je tady, ten ještě není hotový, ten budeme dnes dodělávat 28. Máme tady zatím jenom 3 věci, jo. 2 masa, 1 dia. Je to levnější, teda jak v Kauflandu, takže tady je ta ubytovna. Jo, už tady bydlí jeden člověk. Ten samozřejmě neničíme, chováme se přátelsky a to je tak asi všechno. Já doufám, že se vám tady ten úvod k 1.8. k otevření nového serveru líbilo. A všechny další informace se dozvíte na Discordu, Discord odkaz v popisku videa. Takže já se s váma můžu rozloučit a ahoj.